Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u vaření se slunkem na cestách a dnes se vám hlásím z půvabného střediska Malá Hupa v Krkonoších. A dnes si připravíme tuzemskou specialitku chleba s pomazánkou. A nemusíte se bát, že to bude trvat celé dopoledne. Kde pak? Bude to lidově řečeno taková minutka, opravdu jen chvilka. A tak už můžeme jenom přijít k vaření, tak co budeme dělat? Tak tady máme 250 gramů polohrubé mouky, tak já už jsem to dopředu třeba navážil a nasypeme si to do mísy. Samozřejmě předtím si umyjeme ruce, to už jsem si já taky už udělal. A zalijeme 200 ml vody. No a všechno to dohromady důkladně smícháme a prosím vás, nezapomeňte, těsto hlavně musí být takové vláčné, jemné, musí to jít úplně krásně, jemně rozmíchat. Ano a vidíte, že mě to úplně opravdu krásně daří a nesmí se v tom dělat hrudky. Ano, tak nevadí a už to dáme pec do trouby. A mezi tím jsem si tady už připravil takovou pomazánečku, je to prostě specialita českého národa, dá se říci. Je to pomazánka se šunkou a vidím, že už se mi tady dopekl chleba a ještě teplý, to je dneska. A dopředu se ještě nakrájíme na jemno cibuli. Ano. To nám bude stačit. A mažeme naši výbornou, jako vždycky, domácí pomazánku, na to nezapomeňte, na domácí chleba. Ještě i na druhý. A musí být pořádná vrstva, aby to chutnalo. Ano. A teďka, jak jsem říkal, nahrubo, najemno teda nakrájenou cibuli, ozdobíme. A ta nejdůležitější věc, málem bych jsem zapomněl. Musíme to ještě pořádně opepřit. Sem nebudeme šetřit jako vždycky. Pepř je náš kamarád. A tam dá se říct prakticky ta nejdůležitější věc. Kečupem taky nebudeme šetřit, protože kečup je taky náš kamarád. Je to prakticky to nejdůležitější. Vezmeme a prakticky celý recept je hotový. A já to ještě ochutnám. Chutná to fakt skvěle, delikatesa.